Pokračujeme v putování po zaniklých vsetínských hospodách. V minulé reportáži jsme skončili v Láskách, dnes se přesuneme na Dolní Jasenku. Nyní se nacházíme za pivovarem a hostincem Valášek. A dřív tady stával hostinec u Panovců. Mnohým Vsetíňanům je ještě známý, protože byl v provozu do roku 1970. Definitivně teda potom zbořen byl roku 1983, kdy ustupoval nové výstavbě. Stejně jako celá Dolní Jasenka. Bylo to vlastně původní velice staré místo, kde už byla zastavba v 17. století, byl to takzvaný Adámkovský podsedek. Zakladatel hostince byl Jan Bubela, byl to vlastně potomek Bubelovy rodiny v 6. generaci. A rodina Bubelová měla hostinec až do začátku 20. století, kdy je koupila rodina Hlubíkova. Ti potom měli dceru, která se provdala, a potom jí teda vlastně hostinec měla rodina Vaňkova. Hostinec byl znám pod jménem U Vaňků. A ti opět měli dceru, která se zase provdala za pana Františka Panovce. Byl to teda hostinec u Panovců. Roku 1931 byl hostinci přistaven taneční sál a ještě mnozí Vsetíňané pamatují, že zde chodívali vlastně do tanečních. Taneční sál u Panovců, tančírna u Panovců a taky zde byly pořádány čaje o páté. Z Dolní Jasenky se přesuneme na Jasenku Horní, kde stávala také jedna ze zaniklých vsetínských hospod. Tam se ale vypravíme příště.